Tady mi to nejde, tady je to prudký. Jo, tak to uděláme pak ještě někde jinde. A to ještě jinde, jo? Aha, aha. Dobrý noci. Jo? Ja? To je neuvěřitelné. Tady to bylo prudký, jo. Jsme to nikdy nebrali s sebou. Teď mám dlouho v záběru. Už mi zmizel. To je tak ještě tebe.